sleduje. Vítejte zpátky u televizních novin. Teď tu máme příběh, který jakoby se stal ve vzdálené divočině, ale je skutečně z České republiky. Celou noc musela strávit v lese na Jihlavsku 57letá žena. Uvízla totiž v kořenech stromů, odkud se nemohla dostat. Navíc ze šoku ztratila řeč a tak si nedokázala ani přivolat pomoc. Tento neuvěřitelný příběh má naštěstí dobrý konec. Ráno se ženu podařilo nalézt a je v pořádku. Tak tady mě sjela noha. Tu jsem zapříčila tam do toho. Zdena Novotná v Řídilově na Jihlavsku je s kamarády na dovolené. Večer se jde jen tak projít, po pár metrech se ale vycházka mění v boj o holý život. Celé tělo má zaklíněné v kořenech stromu. Dostat se ven je nad její síly. Ta noha prostě, dokud se nedostanete, vytáhnout nejde. Je 50 metrů od chatky, 50 metrů od přátel a přesto strašně daleko. Kvůli leknutí nemůže vydat ani hlásku. Posttraumatická porucha v plném rozsahu po autonehodě. Takže když se leknu, tak prostě najednou přestanu mluvit. Ubíhají minuty, pak celé hodiny. Paní Zdena je stále kořenovým vězněm. Marně ji hledají kamarádi. Zdeno! Zdeno! Ve tmě chodili pár metrů od ní, neviděli a ona se jim ozvat nedokázala. Bouchání do kořenu nebylo slyšet. Strach jsme měli, protože jsme nevěděli, co se děje. Promítali se mi hlavou vojáci z první světové války. Byli v zákopech, byli mokrý, museli vydržet, takže musíš vydržet taky. K ránu přestává veškerá legrace, paní Zdena je úplně vyčerpaná a promrzlá. Odskočit jste si nemohl, takže zahřívala mi teplá moč. Se svítáním konečně přišla záchrana, kamarádi ji objevili. Paní Zdena zůstala v kořenech zaklíněná celých 11 hodin. Nebylo tady do smíchu. Kromě několika šrámů se jí naštěstí nic nestalo. Na tuhle dovolenou ale jen tak nezapomene a do lesa na procházku už prý nikdy sama nepůjde. David Pik, televize Nova.